Tak, paráda. Tak jo, Odin pohyja. Začátek TTR Šnekrelí číslo 12, první podnik sezóny Summer, neboli léto. No a čeká nás krásných 34 km na začátek. A já teda se budu jenom modlit, aby to můj navigátor třeba jako během té RZT nevzdal, jo. Snad pojede v pohodě. Tak, zatím je to krásný auto. Uvidíme, co s ním provedu. 3, 2, 1, jeď. Pravá 5, dlouhá, stop. Jack mluví, to je pozitivní. Přes horizont, pravá mírná. Pravá 6, 80. Skok. Přes horizont, utáhne, levá 5, dlouhá. Přes horizont, 80. Bacha, ostrá brzda, pravá 1, 50. Pravá mírná, dlouhá, přes horizont, 120. Skok, 60. Levá 3. Přes horizont. Pravá mírná, 180. Levá 3, dlouhá, vynáší. Přes horizont, 30. Levá 3, dlouhá, vynáší, 70. Pravá 5, přes horizont, 70. Levá 6, řízí, přes horizont, pravá mírná, bacha, pravá 4, utáhne, přes horizont, drž se vlevo, skok, 70, pravá 3, řízí, přes horizont, drž se vpravo, skok, pravá mírná, 80, vlásenkou, pravá 4, dlouhá, přes horizont, 60, skok, 80, pravá mírná, dlouhá, přes horizont, 40, levá 3, dlouhá, vynáší, drž se vlevo, přes horizont, 30, skok, levá 6, dlouhá, bacha, vlásenkou, přes horizont, rozšíří, 40, skok, pravá 5, levá 5, přes horizont, 30, pravá 5, 60, pravá 5, levá 5, 60. Skok. Pravá 5, levá 5, přes horizont. Bacha, levá 3, drž se vlevo, vynáší. Do, značka, 60. Pravá 4, dlouhá. Bacha. Pravá 4, přes horizont, 30. Pravá 3, zúží, přes skok. Pravá mírná, 120. Přes horizont, levá mírná, bacha, kope, konec pro brzdi, skok, 160, drž se vpravo. Přes horizont, 70, levá mírná, skok, pravá 5, bacha, přes horizont, bacha, pravá 4, skála, přes horizont, skála. Levá 4, dlouhá, pravá 5, utáhne, 60. Levá 2, dlouhá, utahuje, 70. Bacha, pravá 3, dlouhá, přes horizont, pravá 3, vynáší. Bacha, levá 2, dlouhá, 160.
přes horizont, pravá 5, zúží, bacha bacha, most, brzda, 70, levá 4, přes horizont, do, levá 3, dlouhá, 60, pravá 3, dlouhá, vynáší, 30, pravá 4, dlouhá, přes horizont, dlouhá, 50, drž se vlevo, skok, 100, skok, 120, pravá 6, rozšíří, 80, skok, 80, levá mírná, přes horizont, 70, i brďo to skočilo, skok, levá mírná, 80, skok, pravá mírná, 200, levá mírná, přes horizont, levá 5, dlouhá, přes horizont, pravá mírná, přes horizont, 80, skok, pravá 5, dlouhá, přes horizont, 120, teď si dej hodně bacha, skok, levá mírná, skok, 50, skok, možná, levá mírná, 100, levá 4, řízí, přes horizont, 160, pravá 4, dlouhá, přes horizont, 150, skok, 120, levá 6, dlouhá, přes horizont, teď si dej hodně bacha, levá 3, neřeš, 250, skok, 50, skok, 200, ještě 24, pravá 4, vynáší, dlouhá, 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 levá mírná, přes horizont, dlouhá, 120, bacha, bacha, levá 3, přes horizont, 100, bacha, levá mírná, přes horizont, pravá 2, klame, dlouhá, pravá mírná, bacha, přes horizont, brzda, levá 2, dlouhá, pravá 6, dlouhá, 80, levá 6, řízí, přes horizont, pravá 3, neřeš, 50, pravá 6, dlouhá, 50, přes horizont, pravá 6, neřeš, levá mírná, přes horizont, ostrá brzda, levá 2, 100, pravá mírná, přes horizont, pravá 5, dlouhá, přes horizont, skok, 120, pravá 6, bacha, levá 4, neřeš, klikaté, venku pozor, kámen, 100, levá 6, 100, bacha, levá 5, utáhne, přes horizont, 100, pravá 5, utáhne, přes horizont, 160, levá mírná, dlouhá, přes horizont, zúží, klikaté, drž se vlevo, opatrně, pravá 4, dlouhá, přes horizont, 180, levá 4, dlouhá, přes horizont, 120, pravá 6, 180, pravá 4, dlouhá, vynáší, 80, levá 6, levá 5, přes horizont, teď si dej hodně bacha, brzda, levá 1, odboč, pravá mírná, 100, levá mírná, přes horizont, dlouhá, 40, pravá mírná, 160, to ještě nejsem ani v půlce, jo, to je nekonečný tohleto, přes horizont, 120, levá 5, dlouhá, vynáší, přes horizont, 50, bacha bacha, pravá 5, vynáší, 70,
Levá mírná, přes horizont, levá 5, 80. Pravá 5, dlouhá, 120. Skok, skok, 200. Brzda, pravá 4, dlouhá, přes horizont, 80. Levá mírná, dlouhá, přes horizont, 100. Skok, 70. Pravá mírná, 40, most, zúží, 100, pravá 6, utáhne, přes horizont, 80, levá mírná, přes horizont, 50, bacha, levá 4, přes horizont, vynáší, 80, pravá 4, vynáší, kope, dlouhá, přes horizont, 120, drž se vlevo, přes horizont, 200, levá 6, dlouhá, uvnitř pozor, přes horizont, 120. Pravá 5, dlouhá, brzda, vynáší, přes horizont, 70. Drž se vpravo, přes horizont, levá 6, 200. Drž se vpravo, přes horizont, 40, levá 5, opatrně, 80. Pravá 5, utáhne, přes horizont, 120. Pravá 6, dlouhá, přes horizont. Skok, 50, velké hrboly. Levá 6, dlouhá, přes horizont. Levá 6, 160. Pravá 6, přes horizont, 60. Pravá 5, opatrně, přes horizont. Levá 6, přes horizont, 70. Pravá 6, dlouhá, přes horizont. Teď si dej hodně bacha. Ostrá brzda, pravá 3, klame. Pravá 6, přes horizont, 40. Levá 4, levá 3, dlouhá, utahuje. Přes horizont, zúží. Pravá 6, dlouhá, 40. Pravá 4, neřeš, přes horizont. Levá 6, 140. Drž se vpravo, přes horizont, 50. Levá 5, dlouhá, přes horizont, 50. Levá 6, dlouhá, 160. Přes horizont, 80. Pravá 5, dlouhá, vynáší, špatně, kope. Přes horizont, rozšíří, přes horizont, 120. Pravá 6, přes horizont, 80. Levá 5, drž se vlevo, přes horizont, 120. Přes horizont, pravá 5, 100. Levá mírná, skok. Přes horizont, hrboli, levá mírná, 100. Levá mírná, bacha, bacha, levá 3, 100. Pravá mírná, přes horizont, 150. Pravá 5, rozšíří. Levá mírná, pravá 6, přes horizont, levá mírná. Pravá 5, 50. Přes horizont, levá 4, dlouhá, 80. Pravá mírná, utáhne, přes horizont, 120. Levá 4, dlouhá, drž se vlevo, skála, přes horizont, 70, pravá 6, dlouhá, 70. Drž se vpravo, přes horizont, 80. Levá 5, dlouhá, 120. Pravá 4, velké hrboly, vypust, teď si dej hodně bacha. Přes horizont, zúží, bacha, bacha, levá 4, přes horizont, 60, ne, skok. Ne. To prčic. Žij, žij, prosím, žij. A krásná jízda, to se nesmí takhle... To si děláš srandu. Ach jo. Prděl 25 km úplně bez problémů. Levá 6. Bacha, bacha, brzda, pravá 2, neřeš, stop. Jeden tady, tyjo.
Mě to tam vyneslo úplně nesmyslně. Za kousíček úplně. No, 10 km, no to asi těžko dojedu. Levá 3, dlouhá, 160. Takže budu mít SR Cost Onin pohy, no to je super. Pravý jo, taková krásná jízda. 60. Mohly být krásný souboje ještě potom. Levá 4, dlouhá, neřeš, přes horizont. Pravá mírná, dlouhá, 120. Nic no, zkusím to nějak... ...nějak pošetřit no. Pravá mírná, vynáší, přes horizont, 100. Ale nemyslím si, že to... ...že to někam dovezu už no. Levá 3, dlouhá, 70. Tak to mě teda hodně mrzí teďko jo. Potom... Po tom, co jsem viděl ten mezičas a potom, jak jsem to teďko zajel. Pravá 6, mě to dlouhá, teda hodně mrzí. 120. Přes horizont. Teď si dej hodně bacha. Ostrá brzda. Odboč, pravá 1, řízni. No nic no, zkusím to pošetřit, ale ono za 10 km. Přes horizont, pravá mírná, 50. To by musel být zázrak nějaký. Přes horizont, bacha bacha, velké hrboly, levá 4, neřeš, 100. Levá 6, dlouhá. Pravá 5, dlouhá. Přes horizont, 70. Levá 4, vynáší 30. Přes horizont. Levá 6, dlouhá 100. Pravá 5, utáhne. Přes horizont. Levá mírná 100. Levá mírná, přes horizont, 80. Pravá mírná, dlouhá. Přes horizont, levá mírná, přes horizont, 50. Levá 5. Levá 5, přes horizont. Pravá 4. Přes horizont, 70. Bacha, bacha, pravá 2, vynáší, dlouhá, přes horizont, levá mírná, 60. Levá 2, klame, přes horizont, 60. Skok, 60. Skok. Pravá 6, 60. Přes horizont, brzda, levá 4, dlouhá. Pravá mírná. Přes horizont, 80. Pravá 6, přes horizont. Levá mírná, přes horizont, velké hrboly. Pravá 6. Levá 5, řízni, přes horizont, 70. Levá mírná, 60. Levá 5, přes horizont, drž se vpravo, skok, 80. Levá 5, řízni, pravá mírná, přes horizont, 80. Levá 6, řízni, přes horizont, 30, levá 5, dlouhá, přes horizont, 100.
Pravá Mírná, 60. Levá 5, dlouhá, vynáší, přes horizont. Bacha, prodej, vynáší, přes horizont. Levá 4, rozšíří, 80. Říkám, že každou chvíli to asi přes horizont, cítne, no. 60. Pravá 3, ostrá brzda, 140. Levá Mírná, přes horizont, velké hrboly, 80. Skok, bacha. Levá 6, přes horizont, bacha, bacha. Levá 3, klame, 50. Kopečka pošetřit. Skok, 100. Brzda, levá 2, dlouhá. Pravá 3, dlouhá, přes horizont, vynáší, 160. A zase pošetřím. Drž se vlevo, přes horizont, dlouhá, 50. Pravá Mírná, řízni. Jako docela koukám, že se to pořád ještě drží, už jsme měli nějaký... Levá 4, dlouhá, 7, opatrně. 7 kilometrů takhle. Přes horizont, 50. Pravá 3, vynáší, přes horizont, 50, pravá 5, přes horizont, 100, pravá 3, dlouhá, levá 3, klame, 140, levá 3, utáhne, pravá 6, levá 3, přes horizont, levá 4, dlouhá, pravá 4, možná, přes horizont, 60, drž se uprostřed, skok, bacha, konec. Skok, prodej, pravá 3, dlouhá, 120. Levá Mírná. A, on to jenom chcíplo. Chcíplo z toho kopce, ale pravá chud mírná, to táhne, tyjo. 140. Drž se vpravo. Skok. 2 kilometry, no tam asi není šance to táhnout už. Klikaté, levá 6, dlouhá. Nemyslím si, že by to bylo z kopce teďko celou dobu. Přes horizont, 120. Dváj. Levá 6, dlouhá, 60. Pravá 5, dlouhá, vynáší, klame. Kilometr a půl, no. Jo, tak to mě teda hodně mrzí tohle. Bylo tak krásně rozjetý na začátku. Tak jedna malá chybička a všechno v háji. Ach jo. Bohužel no, tak budu mít SR-ko za nejdelší RZ-tu ze všech, no. Je to v podstatě znamená konec jakýchkoliv nadějí hned na první RZ-tě, no. Na druhou stranu,
to mohlo potkat spoustu ostatních, jo, protože ta online pohra je opravdu těžká. No nic no. Je to jak to je. Ale fakt mě mrzí, že jsem vlastně jel nějakých skoro 25 km opravdu krásně dutek. A pak prostě jedna taková v podstatě chybička úplně z ničeho mě pošle úplně prostě do háje. A ještě na tý onin pohy, no, kde prostě ta penalta za to nedokončení je strašná, jo. Bacha, levá dva, utáhne, most. No nic, no. Skok, drž se uprostřed, 60. Pravá dva, utáhne, poloviční, 70. Pojedu aspoň o čest, zkusím zajet aspoň nějaký pěkný výsledek a uvidíme, krátka, jestli pravá šest, třeba v power jo, stage by pět, se nemohlo 60, povést to bodovat. Hodně dlouhá, levá 5, neřeš, utáhne 4, otevírá, pozdě 200. Levá 3, hodně dlouhá, otevře, utáhne, pozdě 3. Do, levý vracák, zúží, do, pravá jedna, neřeš, 60. Skok, drž se uprostřed, levá 5. Pravá jedna, neřeš. Levá 2, neřeš, levá 5. Hodně dlouhá, otevře, utáhne, 4, 40. Do cíle. Stop. Cíl. Dlouhá, levá 4, 120. Teď se podívám na výsledky a uvidíme aspoň, kolik lidí třeba skončilo na té on-in pohyje. Tak to ten celkový. Jo, tak očividně nás tam skončilo zatím asi pět z těch 11, co jsme tady odjeli, no, což je docela velká úmrtnost. No tak pokračujeme dál, no. Ale ta on-in pohyb je fakt štve. Mohlo to mít fakt jako zajímavý náboj. Byl jsem tam s Jackem o kousek, jo. Tři, mohlo to být dva, fakt ještě jedna, zajímavý, jo. Jeď. 80. A já jsem rád aspoň, že naviguje teda. Pravá 5, 50. Levá 6, 40, pravá mírná, 60, levá 3, přes horizont, pravá 6, 70. Jo, Ninimo, čau, hele, no, trošku mě to mrzí, jakoby, že vlastně tu první část, nebo takový ty dvě třetiny, do těch, já nevím, 24, 25 kilometrů, nebo kolik jsem to dojel. 30, tak jsem prostě měl z toho fakt jako dobrý pocit, víš, že nebyl tam v podstatě ani, jsem si nikde neškrábnul ani lak nebo cokoliv. Jo, jel jsem, byl jsem tam na mezičase nějaký čtvrtej a byl jsem tam hned nějak za Cerbem a za Jackem a říkal jsem si, že jo, to vypadá jako hezky, že z toho by mohl být pěkný souboj. No a pak prostě taková chybička úplně, jakoby, přes horizont, jo, z ničeho nic tam přišla a
Ani jsem jako nečekal, že by mě to tam nějak jako stáhlo, no, bohužel mě to tam hodilo, hodilo přímo do toho stromu, no. Ještě tak jako blbě, no. Takže jako trošku mě to mrzí, no, protože tím vlastně i, že dostanu tamto SR-ko, tak to je prostě strašně, strašně velká penalta, protože je to prostě dlouhá RZ-ta. Pak už se s tím nedá nic moc jako dělat, no. Už budu bojovat v podstatě jenom s těma, co tam vypadly, tak ty, no. A ještě teda můžu to, no, zabojovat v power stage potom. Levá 3, utáhne přes horizont, stop. Pravá je tam dobře lepilo, jo? Horizont, jak, stop. Jak jsi skončil? Tě tam někde uvidím vlastně, asi, levo, jo. Přes horizont, pravá 6, 30, levá 3, 60. Pravá 3, 80. Přes horizont, 150. Levá 3, 80. Pravá 4, 80. Pravá 4, 30. Aha, takže to už tě neuvidím. Levá 4, to já už, dlouhá, už jsem za ním, 50. No. Já jsem nějak to, no, jak jsem... Přes horizont, 50. Levá 5, přes horizont, 50. Jsem byl z toho zklamaný trošku, tak jsem to úplně nevnímal, ty výsledky, 50. No. Levá 4, čau, čau. Pravá 5, 100. Levá 4, 120. Levá 4, dlouhá. Utáhne přes horizont. Pravá 4, utáhne 60. Pravá 3, přes horizont 40. Levá 4, utáhne přes horizont 40. Pravá 4, zúží 30. Levá 5, 50. Pravá 4. Levá 4, přes horizont 40. Pravá 5. Přes horizont, levá 5, 70. Pravá 4, dlouhá 120. Pravá 5, utáhne, kope 150, přes horizont 140, levá 4, levá 3, zúží 100, levá 3, 40, pravá 5, levá 3, 40, pravá 6, do, pravá 3, 80. Přes horizont, levá 2, 30. Pravá 4, 30. Levá 2, 40. Pravý vracák, dlouhá, 30. Levá 3, 50. Pravá 5, dlouhá, přes horizont, 80. Levá 5, dlouhá. Levá 4, 50. Pravá 6, dlouhá, utáhne, 50. Pravá 6, přes horizont, levá 6, 120. Pravá 2, 150. Levá mírná, přes horizont, 100. Levá mírná, 60, kope, do, pravá 4, dlouhá, přes horizont, 70. Drž se vlevo, přes horizont, pravá 4, 100. Přes horizont, 50, levá 4, utáhne, přes horizont, 60. Skok, 100. Skok, 100. Skok 80.
Falko je top, jakoby celkově je top, nebo v tý, v tom prvním legu. On to zajel dobře, že jo, tam nějak psali. Přes horizont 40, pravý vracák 30, levá 3, utáhne přes horizont 160. Falkovi manta sedlá si. Skok 70, drž se vpravo, skok 50, levá 5, skok 80, pravá 3, přes horizont, pravá 4, přes horizont 50. Levá 3, dlouhá, přes horizont 60. Levá 5, 80. Levá 4, kope 50. Pravá 3, 150. Pravá 2, přes horizont, zúží, levá 3, 50. Pravá 3, přes horizont, 60. Pravá 3, 30. Levá 2, 70. Přes horizont, 120. Levá 3, utáhne, 80. Pravá 4, 50, levá 6, 250. Pravá 4, 120. Pravá 4, 70. Levá 4, dlouhá, 100. Pravý vracák, dlouhá, 40. Já. Pravá 4, levý vracák, 100. Ručka. No, asi radši ne. Asi dělat nebudu moc. Přes horizont 70, pravá 2, zúží 30. Levá 3, 50. Levá 3, utáhne přes horizont 60. Pravá 4, do levá 2, přes horizont 160. Levá 3, přes horizont 60. Pravá 4, 40. Drž se vlevo, přes horizont, pravá 5, 40, přes horizont, pravá 3, 50. Levá 4, přes horizont, levá 3, utáhne, přes horizont, 150. Pravá 5, dlouhá, přes horizont, skok, do, bacha. Pravá 6, 70. Pravá 2, 120. Au, moc, moc, a měď. Dobrý, ještě jsem to zachránil docela. Pravá mírná, přes horizont, levá 6, dlouhá, hodně utáhne. Cíl. Sedmý místo za Cerberosem, za Jordanem. Čvestka víc za mnou. Tak teď sněhovej barák. To mělo být celkem rychlý, 4 kiláčky. Tak uvidíme.
2, 1, jeď. 80. Levá 6, 80. Levá 5, dlouhá, 160. Pravá 5, utáhne přes horizont, zúží, levá 6, brzda, retarder zprava, stop. Levá 2, 140. Pravá 3, utáhne, stop. Levá 5, utáhne, hodně dlouhá, 60. Pravá 3, řízí, minus, stop. Levá 4, dlouhá, utáhne, 160. Krátká, pravá 5, 120, bacha, pravá 4, dlouhá, přes horizont, retarder zprava, 120. Levá 5, utáhne, hodně dlouhá, stop. Bacha. Pravá 2, dlouhá, dokola, utáhne. Přes horizont, stop. Levá 4, dlouhá, 140. Bacha, drž se vpravo. Retarder zprava, 140. Bacha, drž se vlevo, do, levá 5, do, přes horizont, retarder zleva, levá 3. Tady je to samý retarder. Krátká, pravá 3, neřeš, levá 3, 80. Pravá 4, dlouhá, do, přes horizont, drž, retarder zprava. Dáme to ještě jednou? Nedáme, to stačí, ne? Takový průměr, koukám. A ten Jack fakt jede jako hodně rychle. Falka to vím, ale Jack se fakt hodně. Celkově to stojí za part. Ani toho Radstara nepředjedu, jo. 55 na Radstara. Takovou šanci jsem měl prostě. Já to zadrbu SRkem na Onin pohyb. Tak, Ržmital, 96. Taková staronová trať. Tři, dva, jedna, jeď. 40. Levá 6, 60, pravá 6, kope 70, opatrně, skok 180, pravá 4, 80, pravá 3, 80, levá 6, 120, pravá 6, dlouhá 120, opatrně, levá 2, 60,
opatrně, levá 5, skok, drž se vlevo, stop. Pravá 5, do kope, pravá 3, dlouhá, 80. Levá 6, 30, pravá 4, dlouhá, utáhne, stop. Přes horizont, do levá 5, utáhne, 80. Opatrně, levá 4, kope, 50, levá 4, utáhne, 50. Pravá 6, 30, pravá 5, dlouhá, utáhne, 70. Opatrně, levá 6, most, levá 2, zúží, levá 4, přes horizont. Opatrně, 40, pravý vracák, dlouhá, kope, 120. Opatrně, pravá 5, 40, levý vracák, neřeš, na, most. Rovně, 40, pravá 4, přes horizont, 60, levá mírná, 50. Levá 6, do, pravá 6, přes horizont, levá 6, řízí, zúží, kope, do, pravá 5, 60, pravá mírná, přes horizont, 100, pravá mírná, přes horizont, 80, opatrně, pravá 4, 70, drž se uprostřed, levá 4, řízí, přes horizont, 70, pravá 5, dlouhá, kope, utáhne, 200, pravá 5, 40, levá 5, 200. Drž se uprostřed, přes horizont, 120, opatrně, pravá 6, 60, levá 5, 80, pravá 2, utáhne. Na, most, kope, 80. No jasně. Jak jinak? Přes horizont, do, pravá 4, 70. Levá 5, dlouhá. Pravá 5, přes horizont. Aha, tady skok, je ta změna. Opatrně, 30, levá 4, 50. Tadle úsek neznám. Pravá 6. Přes horizont, pravá 2, 30, levá 2. Kope, 30. Levá 3, neřeš, utáhne, přes horizont, 80. Pravá 4, 30, pravá 3, neřeš, opatrně, 30, přes horizont, levá 2, 40. Levá 4, do, pravý vracák, neřeš, 40. Levá 4, zúží, přes horizont, 250. Levá 5, dlouhá, přes horizont, 80, pravá 6, 40. Pravá 5, 60, pravá 5, 50. Pravá 4, utáhne, do, levá 4, přes horizont, zúží. Pravá 2, 30. Levý vracák, 40. No a tady už se to vrací zpátky jako pravá klasická. Pravá 6, skok, na, zátom. Most, skok, do, pravá 2, 60. Levá 6, cíl, dáme to ještě jednou, levá 2. To je škoda, že jsem se tam musel škrábat někde. Je tam u toho mostíku, no. Mohl jsem mít nějakých 24 míň. Ale tak ono už je to asi jedno. V mý situaci, kdy jsem nedojel tu první RZ tu dlouho, asi úplně jedno. 20 vteřin sem, 20 vteřin tam. To už mě asi nějak jako nerozhází úplně, jo. Tak, zádveřice. Pak nás čeká na zádveřicích. Dalších 15 km, no. Naložil nám pěkně teda.
Tak let's go, za dveřice. 3, 2, 1, jeď. Levá 4, stop. Přes horizont, pravá mírná. Levá 4, dlouhá. Pravá 5, krátká, 160. Přes horizont, pravá mírná. Přes horizont, 160. Opatrně. Levá 1, 60. Přes horizont. Pravá 2, 120. Přes horizont, stop. Levá 6, přes horizont, stop. Brzda, levá 3, utáhne, neřeš, horizont. Hej, ne. Co se tam stalo? Někde štrejchnul a úplně mě to rozhodilo. Levá 3, krátká, do, přes horizont, pravá 6, přes horizont, do, levá 6, pravá 4, krátká, přes horizont, pravá mírná, 80, přes horizont, pravá 5, 80, levá mírná, 100, levá 4, poloviční, pravá 3, 80, levá 5, neřeš, levá 6, přes horizont, 120, přes horizont, levá mírná, 250, opatrně, do, přes horizont, pravá 2, kope, 100, přes horizont, levá 6, 100, pravá 6, levá 5, utáhne, řízí, stop. Levá 6, dlouhá, do, přes horizont, uvnitř pozor, 80. Levá 5, krátká, levá mírná, 180. Přes horizont, pravá 6, 200. Přes horizont, 120, opatrně, pravá 5, utáhne 3, zúží, stop. Horizont, levá mírná, 140. Přes horizont, pravá 6, dlouhá. Přes horizont, 350. Pravá 5, levá 6, 80. Opatrně, pravá 3, řízí, zúží. Pravá mírná, pěkně sviští teda. Přes horizont, dlouhá, pravá mírná, 250. Přes horizont, poloviční, 100, opatrně, pravá 1, 250. Ha, nevyletěl jsem tady. Tady vždycky vyletím za ty diváky někam. Tady ta zatáčka horizont, konkrétně mi dělá hrozný mírná, problém. 120, levá 3, řízí, 100. Pravá 3, dlouhá, 60, levá 6, dlouhá, 120. Dobrý. Levá 4, utáhne 2, 50, pravá 2, neřeš, 70. A špatný. A sloup, dobrý, ty brďo. Jsem myslel, že to do něj ťuknu. Levá 2, přes horizont. Klikaté, levá 5. Přes horizont, pravá 6, dlouhá, levá 6, 120, pravá mírná, 120, pravá 5, zúží, na, most, levá 6, 70, přes horizont, pravá 5, dlouhá, 250, pravá 3, mínus, zúží, 120, levá 3, řízí, zúží, 140.
Levá 4, řízí, 120, přes horizont. Levá 6, dlouhá, 100. Levá 6, 80. Opatrně, do, přes horizont, do, levý vracák, pravá 4, 70. Pravá 4, 70. Vracák teda byl hlášený hodně pozdě tady. Přes horizont 140. Asi budu muset asi notičky tady nějaký upravit. Přes horizont, levá 3, utáhne 60. Přes horizont, levá 5. Přes horizont, do, pravá 5, dlouhá. Horizont, levá 3, neřeš, utáhne 50. Přes horizont, pravá 6. Pravá 5, dlouhá. Levá 5, dlouhá. Přes horizont, do, levá 4, zúží. Pravá 5, přes horizont, pravá 6. Levá 5, krátká, pravá 4, krátká, levá 5, přes horizont, levá mírná. Pravá 4, 200. Pravá 6, 60, přes horizont, 80, opatrně, přes horizont, pravá 2, 140. Přes horizont, pravá 6, 100, bacha, levá 2. Přes horizont. Levá 6, pravá 5, 80, levá 3, 100. Přes horizont, do, pravá 5, levá 5, dlouhá. Přes horizont, do, levá 6, bacha, pravá 3, do, levá 2, řízí, 80. Pravá 3, utáhne, poloviční, 50. Přes horizont, levá 4, přes horizont, pravá 2. Pravá 4, dlouhá. Pravá 2, řízí, levá 1. Přes horizont, 50. Levá 2, řízí, krátká, pravá 3. Pravá 2, řízí, pravá 4, zúží. Levá 1, utáhne, do, přes horizont, 200. Pravá 5, levá 4, přes horizont, pravá 6, 120. Opatrně, levá 1, přes horizont, do, pravá 4, 70. To snad ne. Přes horizont, pravá 3, řízí, 100. Už je to naštěstí dobrý, že i kdybych začal vařit. Přes horizont, pravá 5, tak už to dlouhá, aspoň jako dovezu 160. Do toho cíle, jo. Kope, levá 6, pravá 6, 100. Horizont, levá 4, krátká. Levá 4, utáhne, pravá 3, utáhne, zúží, levá 4. Čiši, ale nesmím to ale rozbít znova, to prčit. Dobrý, jsme se lek. Tady skončím 200 metrů před cílem. Levá 4. Pravá 3, zúží, 60. Pravá 6. Kolik? Ten kolík mě překvapil trošku, no. Ale cíl, dáme to ještě jednou? Tak na zdraví.
Byl špatně zapíchnutý, no. Ne, nebo spíš já jsem byl línej tam v té zatáčce trošku. Jako točil a nedotočil. Ale kolik sem, kolik tam. Takových ještě bude. Hlavně, že mě ten kolik neodpravil jako úplně, jo. Jsem to nějak jako dovesl aspoň do cíle. Zase mám tady čas úplně k prdu, ale... Ale co už. To už je na to koupit si nový ruce Maxima. Penalizace 110 sekund, jo. Ale já to musím opravit, jinak bych nikam. Latres Hill Climb. To je nějaká rychlá RZ-ka jenom do nějakého kopečka. Tři, dva, jedna, jeď. Drž se vlevo, utáhne, 70, pravá 5, utáhne, levá 4, 120, pravá 5, 120, drž se vlevo, pravý vracák, pravá 4, levá 5, pravá 6, levá 6, 120. Já mám tu penalizaci vlastně, proto tam mám takový větší čas. Levá 6, opatrně, drž se bych vpravo, tady ztratil do, tolik. Levá 2, pravá 2, levá 3, drž se vpravo, zúží, levý vracák, zúží, pravá 3, levá 5, dlouhá, pravý vracák, levá 4, pravá 5, 140, pravá 4, za cílem, dobrý. No, to byla taková jednohubka jenom. Další lek dojetej a co nás čeká? Čtvrtý lek, Pengompohea Inland Gravel. Junior Wheels, jo počkej, hele, tady je Vet. A Inlandu, jo. Nevím, jak se to bude chovat, ale já radši zvolím Vetky. A Power Stage je 20-kilometrová Kaihuavara, jo? Takže Jack to hezky takhle vorámoval těma snad nejdelšíma RZ-tama, co mohl. Začátek i konec, jo? Moc, moc hezký. Krásná práce. Tři,
2, 1, jeď. Pravá 4, bacha, levá 5, přes horizont, hodně utáhne. Most, do, levá 5, pravá 6, drž se uprostřed, přes horizont, bacha, pravá 6, přes horizont, levá 2, neřeš, 120. Pravá 4, řízni, přes horizont, zúží, do, levá 4, řízni, pravá 3, přes horizont, zúží, levá 5, bacha, pravá 2, zúží, levá 3, pravá 5, bacha, drž se vlevo, přes horizont, neřeš, pravá 2, levá 1, dlouhá, otevírá. Jsem trochu dezorientovaný. Kde mám trať? Levá 1, dlouhá, otevírá. Dobrý, trefil jsem to. Pravá 3, přes horizont, neřeš. Levá 4. Levá 6, utáhne, bacha. Pravá 3, neřeš. Levá 4, neřeš. Přes horizont, zúží. Pravá 6, přes horizont. Levá 3, dlouhá, otevírá, 100. Pravá 4, zúží, levá 3, dlouhá, utáhne. Pravá 5, přes horizont, do, pravá 4, poloviční. Drž se vpravo, přes horizont, brzda, přes horizont, pravá 3, mínus, zúží, levá 3, dlouhá. Pravá 2, přes horizont, levá 2, dlouhá, dokola. Pravá 3, přes horizont. Levá 5, utáhne, bacha, přes horizont. Do, pravá 3, mínus, utáhne. Levá 3, neřeš, pravá 5, přes horizont, bacha. Levá 3, utáhne, poloviční, zúží. Pravá 3, utáhne, dlouhá, neřeš, přes horizont. Levá 3, utáhne, dlouhá. Levá 4, dlouhá. Přes horizont, do, pravá 5, mínus. Pravá 2, poloviční. Levá 3, mínus, 100. Drž se vlevo, přes horizont, levá mírná, pravá 4, 50, bacha bacha, drž se vlevo, přes horizont, pravá 4, utáhne, dlouhá, neřeš, levá 3, utáhne, přes horizont, dlouhá, bacha, pravá 2, utáhne, pravá 4, do, levá 4, do, pravá 6, přes horizont, levá 3, dlouhá, levá mírná, přes horizont, bacha, pravá 3, mínus, levá 4, přes horizont, neřeš, pravá mírná, neřeš, levá 3, zúží, do, bacha, pravá 5, přes horizont, most, levá 4, levá 4, utáhne, do, pravá 5, přes horizont, dlouhá. Levá 4, do, pravá 5, přes horizont, dlouhá. Bacha, pravá 5, přes horizont, brzdí levou, pravá 3, utáhne, zúží. Levá 2, plus, dlouhá, 40. Drž
se uprostřed, přes horizont, bacha, 80, levá 2, neřeš. Pravá mírná, 100. Drž se uprostřed, přes horizont, 100. Levá 4, mínus, zúží, bacha. Levá mírná, dlouhá. Do pravá 4, dlouhá, přes horizont, otevírá. Bacha. Levá 4, dlouhá, do most. Bacha, pravá 5, utáhne, přes horizont, zúží, levá 3, neřeš. Pravá 5, levá 6, 60. Drž se uprostřed, přes horizont, 180. Pravá 6, bacha, levá 5, utáhne, přes horizont, zúží. Utáhne přes horizont. Za cílem, dobrý. Aspoň toho Ferouna jsem porazil. Aha, tak já jsem blbej, já jsem si tam dával vetky a přitom oni se dají tady změnit. No nic, tak na to jsem se nepodíval, takže jsem to mohl jet úplně v klidu na suchých gumách místo mokrých. Tak na to, že jsem to jel na mokrých, tak to byl asi ještě docela dobrý čas. Tři, dva, jedna, jeď. Rovně, 200. Levá 4, na most, 300. I to hází. Přes horizont, drž se uprostřed, kope, 200. Drž se vlevo, brzdí levou, pravá 5, do, přes horizont, zúží, levá 3, otevírá, do, přes horizont, drž se vpravo, 100, levá 5, kope, klikaté, 60, dlouhá, pravá 4, utáhne, drž se vpravo, 80, pravá 2, levá 1, 50, krátká, pravá 5, krátká, pravá 4, 140. Levá 4, dlouhá, utáhne 2, přes horizont, 100. Pravá 6, 50, levá 3, utáhne, do, přes horizont, drž, pravá 2. Oj, dobrý. Levá 5, pravá 4, drž se vpravo. Krátká, levá 4, drž se vlevo, 100, bacha, pravá 2, 50, levá 5, 140. Ty brďo, takhle už je.
Tak to jsem nečekal. Jo, jasně, já se, samozřejmě, že já se tady zaseknu někde, no. Já si radši dám pomoc diváku. Bych se tady hrával zase půl minuty a pak bych stejně dal pomoc. Levá 4, dlouhá, stop, bacha bacha, levá 3, zúží, do, pravá 3, 50. Levá 4, kope, přes horizont, 600. Drž se vlevo. Krátká, pravá 3, 600. Sorry, zbořil jsem vám plot. Omlouvám se. Ježiš, on se zbořil až tady celý. To nebyl moc kvalitní plot, očividně. Drž se vlevo, bacha, pravá 3, na most, 200. Velký skok. Levá 3, dlouhá, kope. Přes horizont, do, pravá 4, stop. Levá 6, 140. Kope, krátká, pravá 3, stop. Levá 2, na, most, 80. Levá 4, 250. Pravá 2, levá 5. Levá 5. Pravá 2. Cíl. Krásný poslední místo zase. To jsem tomu dal. Že tady nějaký Robin za mnou mi to zkazil ještě víc. Tak díky mu. Tak a teď to. Junior Wheels. A pak 20-kilometrová Power Stage Kaihuavara. Tři, dva, jedna, jeď. Levá dva, řízni, 70. Řízni, jsem to říznil přes tu značku. Pravá 6, řízni, 80, opatrně. Pravý vracák, dlouhá, 80. Pravá 6, levá 6. Levá 5, 350. No já to jméno mi něco říká, já si myslím, že jsem jí jako někdy už jel. Opatrně.
Ale bylo to podle mě úplně někdy v těch začátcích a pak jsem jí teda hodně dlouho v ničem jako brdo. Jsem to schytal. Tak jsem jí už hodně dlouho nikde jako nejel, jo. No, tohle teda není dobrý. Zase klasicky, no nic. Pomoc diváků, bohužel. Naštěstí už se asi stejně nic moc jako neděje. Pravá 4, 60. Mě už jde vlastně levá jenom 3, hlavně 40. O tu power stage nějak zkusit. Pravá 2, utáhne 40. Pravá 5, 40. Pravá 3, 40. Pravá 2, hodně utáhne. Levý vracák, řízni. Pravá 4, 150. Kope 40, skok 150, skok 140, ty brďo. Pravá 2, neřeš 40, levá 2, zůží 100. Je takzvaný klokan kravský, jenom aby jsme to upřesnili. Pravá 2, rozšíří 60. Levá 6, řízni, pravá 6. Pravá 6, řízni, 80, pravý vracák, utáhne 70. Pravá 6. Levá 6, 30, levá 5, 350. Kope. Opatrně. Levá 4, pravá 3, zúží, levá 3, neřeš, pravá 4. Jo, malem jsem tam vypadnul na stejný místě. Pravá 4, drž se vlevo, levá 2, pravá 2, zúží, 40, levá 5. Pravý vracák, pravá 4, řízni. Jasně. Jak jinak dneska? Počkej, neděláš si srandu, že mě to zabilo? Teď jsem jel asi 3 km v hodině. Pro mě to opravdu zabilo. No tak nic, no, tak další je serko rozbírky. Kvalitní beton, no. No nevadí, no, tak aspoň tu power stage zkusím nějak. To bude těžký. To bude hodně těžký. Tam prší nebo co? Co se tam děje? Tak teď pojedu jak drak. 20 km, úplně nemilosrdně. Rovně 200. Levá 5, utáhne, váže přes horizont, levá 3, 150. Ti teče kapalina, jo. Pravá
55, 60. U tohle auta by se asi nebylo čemu divit, už potom poloviční, čím si prošlo, jo. Klikaté, levá 4, kope. Pravá 3, utáhne, levá 4, 120. Přes horizont, levá 4, utáhne, pravá 3, 120. Levá 4, pravá 5, levá 5. Pravá 3, levá 4. Pravá 3, levá 4, utáhne, pravá 5, skok, pravá 2, utáhne, 300. Levá 4, utáhne, kope, 180. Pravá 5, dlouhá, utáhne, 120. Levá 5, 100. Přes horizont, 140. Pravá 2, utáhne. Prčiť. Pravá 3, dlouhá, utáhne, 80. Levá 3, 350. Pravá 4, dlouhá, konec, utáhne, 140. Levá 4, dlouhá, konec, utáhne, brzdí levou, 450. Přes horizont, rovně, 140. Levá 3, poloviční, 200. Pravá 3, utáhne, levá 4, utáhne, 120. Levá 4, utáhne, 300. Levá 2, 120. Horizont. Oh, ne. Jasný, že se zaseknu. Kdybych nebyl já. Pravá 5. Pravá mírná, 150. Pravá mírná, 180. Přes horizont, 200. Levá 6, 350. Přes horizont, 200. Pravá 4, utáhne, 160. Pravá 6, utáhne, 350. Levá 5, utáhne, dlouhá, 300. Přes horizont, 180. Přes horizont, 140. Levá 3, utáhne, 120. Levá 4, utáhne, dlouhá, 140. A je to v háji úplně. Kolo vyvrácený. No, tak to bude něco s tímhle dojet. Pravá 4, utáhne, poloviční, 150. Přes horizont, pravá 3, 100. Levá 5, dlouhá, utáhne, otevře, 500.
Hrabej! Kope, 250. Tak teď už to bude čistý boj o přežití jenom, jo. 70, pravá 5, utáhne. Zhruba 11-kilometrový. Kope, do, přes horizont. Levá mírná, stop. Jo no, to se nedá řídit už. Zadní kolo už, jak je tam v háji, tak mě to stáhuje úplně. Na to jet tak 80 maximálně. Pravá 5, 100. Mám tady nějaký severský krávy. Pravá 5, do, přes horizont, 180. Jak na lodi. Levá 4, utáhne, přes horizont, dlouhá, 450. Ne, při každém tomhletom přejezdu něčeho, tak se tady zaseknu. Nejde z toho vyjet normálně, ale jako mě už je to jedno, já už teď nic nezískám, jo, ale... Jo, teď vyjedu, jo. Já se rozhodl, že zavolám pomoc, tak vyjedu. Nedá. Bacha. Levá tři, možná kdybych dlouhá, si dal tady SR-ko, tak bych měl lepší čas, než se to tady budu snažit dojíždět. Pravá 3, hodně utáhne, 40. Se nedá řídit. Přes horizont, kope. Přes horizont. Pravá 3, 140. Ne. Co nevědu? Levá 2, 160. Levá 2, 40. Levá 4. Levá 6, přes horizont, 300. Je do půlnoci to dám. Doufám, hele, doufám. Pravá 3, 150. Já si fakt myslím, že kdybych teďko dal odstoupit, jo, a nechal si tam dělat to SR-ko, takže budu mít normálně lepší čas, protože už jsem tady se lovil asi 4x. Někde vlevo, s pomocí diváků, jo, a strašného času jsem tady ztratil tím, utáhne. Jak jsem se tady snažil vyjíždět z těch závějí prostě, jo, no teď mi to... Jo, to se vůbec nedá ovládat s tím poškozeným prostě kolem zádu. Ježíš, já jsem to vypnul. Já jsem chtěl dát pomoc diváků. Ale vlastně je to asi dobře. Asi boží ruka mě tady navedla, abych to trápení ukončil, nebo nevím. No, ono.
Ono je to jedno asi. No tak to by bylo všechno z toho velice nepovedeného šneka. Moc dobře jsem nezačal teda tu letní sezónu.